nastartoval vlastně z 15. místa, protože na Nürburgringu na posledních závodech jsem dostal penalizaci plus 10 míst. V kvalifikaci jsem dal 5. čas, to znamená posunutí na 15. místo. A celkem se mi to vydařilo ten závod, protože po startu během jednoho kola jsem se dostal na 4. místo, poté byla vlastně velká mezera s nějakou safety car a jezdili jsme asi 7 nebo 8 kol za safety carem. Jakmile se restartoval závod, tak byl 10 minut do konce a vlastně z toho 4. místa jsem zaútočil na 3. to se mi celkem vydařilo a na ty dva první jsem se bohužel nedostal, protože už měli velký náskok, ale já jsem za to velice spokojený, protože 3. místo z 15. je velice dobrý výsledek. To máš super. Jako dostat se z 15. místa na 3. Jako, a byl to dobrý výkon, nebylo to, že by mu to padlo do klína. Jo? To, to. Thomas Michonet.